Veselé Vánoce, přátelé. Ano, dělíme dárky, uvidíme, jak lidi byli hodní. Jo, počkej, co jsi říkal? Já jsem Santa Váš. Natočím vám na guláš. Ho, ho! Šťastný nový rok a veselé Vánoce. Píče, ne. Ho, ho, a šťastný nový rok, přátelé, nesu vám dárky. A byli jste hodní? Sejte za to? Mám vám něco nadělit? A když nebudete hodní a budete zubí, dostanete velké hovínko, hope. Hodně dárků, láské, uvezřičí a žije. A i pro tu naši malou krvou. Wow, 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 ija, ija, ija. Jo. Veselé Vánoce a šťastné nové roky. Yeah. Ho, ho. Takže Ježíšek bude dneska bohatý, ale moc jsem toho nenašel, takže nebude tak velký, ale aspoň pro ty bezdomovce to bude dobré, no. A tam vidíme kdysi. Ho, ho, ho. Jasný a veselý. Hlavní už dali. Kaž vypni to, já se podívám. Já taky. What do you think of anything? Hallelujah.